To má Jerry? To má Demi? No to čňaky. Čňaky to má Jerry? Minka. A další. Jo, ale až potřebují lidi počasí. No dobře, jen jsem chtěl vědět, jestli potřebuju deštník. Bianca, prosím, pomoc. Pomoc, Bianca. Hej, šutry pryč. Marisi, teď jste ze závisti přeskočilo. Neboj się. Nie, przestań mam prawo. A nejednají v rukavičkách? Przestań. Jako tubu s kečupem. Co je zas? To tady nemůže být klid ani 5 minut? Dělnoty čisté udělají koži. Kiedy to już kończy to widelko? Tak se nedívaj. To już będzie to za chwilę kończy? Ja ci nie powiem kiedy.